Dámy a pánové, mi velkou ctí a potěšením, že naším prvním hostem je paní Jiřina Bohdalová. Paní Jiřina Bohdalová, Jiřinko, jo, teďko, vy jste vydala novou knížku, to je pravda. Dvě. Ale oni už předtím vyšly nějaký knížky o Jiřině Bohdalové, ne? No jo, a i ty, o kterých jsem ani nevěděl. A jo, takhle. No. To je trošku horší, ale tohle to je autorizovaný. Tohle je autorizovaný. Uh-huh. Tohle jedna je, tam mluví mi kolegové. Aha. Já ti to všechno dám. Jo? Ano. No tak to děkuju moc krát. Máš prvního Ježíška. No, to je krásný. A tohle to je s Jirkou Janouškem. Ano. To je vlastně ten, co psal Bericha taky, ne? Pana Bericha. Ano, ano. Krásnou knížku. Ano, on je chytrý. No, je chytrý. Mm. Tohle je, nevím, jestli je to chytrý, ale je to čtivý. Jo? Mm-hmm. No tak já myslím, že oni si to lidi rádi přečtou, oni budou taky zvědaví. Já jsem z toho viděl, že jsou z toho nějaký úryvky někde, že... No jo, tak oni taky vždycky z toho vytáhnou, no. No já vím, no. Ale tak... úplně tam třeba v té druhé hovoří Adamovská. No. Jo. No a oni vytáhnou. Já to viděl. No absolutně něco. Ne, Adamovská, ten titulek byl, Jiřina Bohdalová mě zklamala. No, ano. A když se jde do toho textu, tak se zjistí, že mě zklamala, že mi neposlala ten recept, co mě slíbila. Ten dort. Takhle vás blbnou. No, ale ano, začne se Jiřina Bohdalová mě zklamala. Ano. A když člověk má tu kuráž do toho jít tak tam... se zjistí, že je to absolutní blbost. No. Ale co pak tomuhle tomu já rozumím? No. Jo, když to teda jdu dovnitř, jo? Jo. Tak to ještě chápu, ale... Tudle napsali, je to snad dva dny, napsali, a to byste nám mohli poradit, taky napsali, že jsem milovala Brzobohatýho horlivě. A to já, a já teď nevím, jak se miluje horlivě. To mi no, k tomu ale, nějak nejde. Ale já nevím, horlivě, je to jako, bylo to myšlené jako pozitivně nebo jako to negativně? To nevím právě. A druhá jestli věc, ho to neobtěžovalo, to To si taky horlivý, říkám, no. Jestli on nebyl zajatec horlivý. Ale je to teda, oni vymýšlejí blbosti, to je ne. A o něm nepsali, jak miloval Brzobohatýho? Ne, to napsali. Jenomže Bohdalová Brzobohatýho... Já jsem ho milovala horlivě. Horlivě, no. A zdroje na to mají nějaký? Ne. To se neuvádí. Ne, to těžce hledali to slovo. Ne, to někoho napadlo a řekl si, kam bych to dal. Já napíšu o Bohdalce. A že Brzobohatý miloval horlivě. No, ale Jiřinko, vy budete mít jako každý rok narozeniny zase. No, ale jako ano. Opravdu krásný. A teď už neříkám ani bohužel. Já by. Teď ne, říkám, ale tak... zaplať pámbu. Já jsem tady, no teď jo, já jsem no, tady upek, rád bych to ukázal. Je to je krásný. Je to Jiřině. Jo, no to je ale takovejhle krás. Dortík na oslavu. Viděli jste to? Hleďte. To je krásný. To na to vstaví. Děkuji. A ještě tohle. Přeju jenom zdraví, všechno no, ostatní máte, Jiřinko. No jistě, no. Já si nestěžuji. Nic jiného není potřeba. Tam ještě něco máš. Ano, a ještě tady mám chlast. Ale je, no tak to je. Já si spolu můžem cinknout. Já to zase tady dám do toho, protože ono by nás to pokapalo. No. Ale jo, já to tak, takhle uklidím a potom vám to tam někdo... Vaječňák, ne? No to je vaječnej, no to si tady spolu dáme i s dalšíma hostama, to jsou Vánoce, jo, že jo? To není nás dvou jenom, ne. No, tak zatím jo, než přijdou další, no. Tak ale... si musíme tumlovat. Tak si trošku. No. Já to ráda. Jo? Jo? Já to ráda. Tak to je dobře. Proto to dávám plný. To jsme tak typovali, tak se nám to povedlo jo, jednou. Dobrý. Ano. Tak to si dáme. Tak si štrngnem. Tak si štrngnem. Na zdravíčko a na vaše zdraví. Na vaše zdraví. Tak.
On je takovej něžný, aby ho mohli pít i děti. Je to vidět. Ano. No ne, ale tak ta knížka je... Já jsem totiž psal do nějaký knížky svůj jaksi krátký pojednání o Jiřině Bohdalové. A to už je pár let. Někde? Jo, to něco. Oh. No právě to některý, já o nich ani nevím. A o kterých jsem věděla a nevěděla, tak jsem byla zase rozčilená. No tak bude, když vycházejí tyhle ty... Já, to vypadá, že jsem ztratil klíče od televize. O mě, o čeho? Od televize. Celý? No od týhle tý. Jo, já myslím od celý televize. Ne, já už je mám. Jo, tak, tak. Ne. Jo, takhle. Tak. Jo, tohle je hezky. Ne, já tady mám totiž něco, co jsem si říkal, že spolu, když tak proberem. Tak takhle velkou obrazovku doma nemám. Ne. Ne. No tak, ale to je dneska standard, jako v podstatě. Tady mám Jiřina Bohdalová. Ježiš. Tohle mě zaujalo. Jo, to je, no podívej. Pecka, ne? To je útočník. To je útočník, no to je. To je Samfory, ne? Nebo to je Samfory. Ne. Víš, že ne? Ne. Tohle to je s divadlem na Vinohradech jsme už, to ještě jsem v Amfóře nebyla. Aha. Podle těch nohou to vidím. Ano. Mě právě ty nohy zaujaly, proto já jsem vím. To sem dal. Ano. Ale to je krásná fotka. To je krásná fotka. No. Tu ani neznám. To je roztomilá fotka. To mě maminka česala podle Shirley Temple. Já jsem si říkal. No jo, vrtuli do vlasů. A... Jo, tak no, to no, je no. Takový motiv Shirley Temple. Tady jsem, teda méně. Tady jsem chvíli váhal, kdo je kdo. No, ano. Kdo je panenka, kdo je Jiřinka, no. Pak jsem to poznal. No jo, tady už je se Simonkou. To je se Simonou, že jo? No, to je se to Simonou. Rozkošný dítě. Tahle taky, se, taky Simonou. Se Simonou. Se Simonou. Ale tohle je zajímavý, jak jste měla černý vlasy a tak jaksi hustý. Já mám pořád hustý vlasy. Ne, ale černý ještě. To je na té fotce, tak jo. Černý jsem neměla. No jo, tak ona, že je to černobílá fotka. Maminka říkala, ty máš vlasy po tetě růženě. Jo. Hmm? A to růžena skončila v blázinci. A říkala, jo. Ty jsi celá růžena. Říkala. No, takže... Z čeho to je? To dělali nějakou slavnost ale dáma na kolejích, nebo co? Kolik nějaký výročí bylo. No a dáma na kolejích? A dáma na kolejích, ano. To vypadá dost pěkně, citlivá fotka. Ty mě takhle zkoušíš a zrovna mě, která si nic nepamatuje. Mě to dělá. Tohle je doma nebo na natáčení? To je na natáčení. Jo, protože tam mě zaujalo, jak to sako se slivá s tím potažením toho gauče. To museli že, zvlášť přemýšlet. Že člověk neví, ano. Kde je Bohdalová, kde je gauč, jako, nebo kde je křeslo. No. No jo, zase. Tohle zase Simonka. S Mladou. A tady s Vladimírem. A tady s Vladimírem. Ten mi teda chybí. Mně taky. Mně taky chybí to Vladimír. A myslím si, že tak chybí jako všem. Všem. Co tenhle druh humoru měli rád, že jo? Přesně ten humor, jak on říkal, aby blbej tomu rozuměl no. A chytrý ho to neurazil. Neurazilo. No, no. Ta bitva o tu... No. A to je humor pro všechny. No, ale to no. Trošku takové, taková persona tady teď není, no, ale ona se snad objeví. To, já to... No, ale Jiřinko, tak vy žijete dobře, jenom skvětáte, jak je na vás vidět. Poradíte si s časem jistě. No, a... no, já teď... Pozor, ono to jezdí bez mých pokyn. Ono je to nádherný. Co je nádherný? Ten koronavirus. Jo. Jo. Jednak mám všechny šuplíky uklízený, to je výhoda. Konečně, že jo. Konečně. Já měla vždycky starost, že jakmile zatřepu mačkorama, jak se říká, ano. Jo, takže oni otevřou a řeknou ty zásuvky a řeknou, no tedy tohle, to. No, co ta Bohdalová měla klidně, za bordel? Tak, teď klidně můžu odejít. To mám všechno uklizený a ten čas mi uteče. To no. Já ráno vstanu a ono už je odpoledne. Tak ono v tomhle období obzvlášť, protože no. Ona je ve tři tma, jak večer v osm. No, no to jo, to jo. To je taky to, proč já si chodím lehat i v podvečeru, protože vlastně mám takový pocit, že možná už budu spát a pak se probudím za půl hodiny a vydržím ještě pár hodin. Já zase jsem pochopila tatínka. No. Můj tatínek po obědě, jo, si šel na půl hodiny lehnout, říkal, že si dává 20. Ano, 20. 20 no. Minut, jo. No. Ale to
v momentě usnul a za těch 20 minut se Čilej probral. No. Jo? Já už to mívám taky teď. Já už taky. Taky. Ale já to mám tak kolem čtvrtý až. Ne, já tak kolem, no tak kolem druhý. Jo. Ale pěkně. Já taky. Jo. Ne, to je úplně ondlívák a pak úplně živá voda, že jo? I takhle ono se tomu říká kanit. To nevím právě, kde, jestli je to správný slovo, ale taky kaním trochu. My to máme výjimečný, ona spousta lidí chodí do práce. No. A spousta lidí prostě pracuje z domova. My jako jsme se tady sešli, my jsme to taky mohli dělat z domova. Klidně. No, ale je to takový... Ale je to takový, já ten smích ráda slyším. No lidi jsou lidi. A taky poznám umělej, který mě rozčiluje. Jo, a tenhle ten živej, normální smích. No, ale já jsem na druhou stranu říkal, pro mě to není žádný trauma, já jsem zažil u divadla, že bylo ještě daleko méně lidí, než co teď smí být, že nás bylo opravdu víc na jevišti, než v hledišti. To jste zažila někdy, Jiřinko? Ne, ale říkalo se v divadle na Vinohradech, když to bylo armádní divadlo, že byla někdy přesilovka na jevišti. No a já zažil, že jsme byli, hráli jsme Shakespeare, bylo nás tam 14, všichni v kostýmech, no bylo asi 9 lidí v první řadě. A vypadalo to, že to je zkušební komise vlastně jenom. Takový divný, ale díky tomu jsem odolnej na tyhle... Já jsem si teď vzpomněla, když jsem řekla to Vinohradské divadlo, to je jenom takový jako pro diváky tady, že vůbec jsem přišli. To se odehrávalo taky v minulých dobách, ale v hlubokých minulých dobách. A to tam ještě byl v divadle na Vinohradech Sovák a bylo to armádní divadlo právě, takže oni furt stříleli a takhle. A myslím, že se to jmenovalo Ohně na horách, jo. Takže tam byly na jevišti kašírované hory. Jo. A tak jako při koronaviru 2 metry mohly být od sebe, ale jako na dálku. Jako, předstírali, že jsou hodně jsou daleko. Jo? A teď jeden volal, umřel nám soudruh. A druhý to převzal, ty 2 metry od něj, a zase to poslal dál. Umřel nám soudruh. A když to přišlo k Sobákovi, tak on zavál. Umřel jim soudruh. A průšvih jak mraky a on se hájil tím, že není v partaji. Jo, že to prostě vlastně, že ta se, pravda vnitřní zvítězila. Že se tam nemůže a že se tam nemůže k ním to. U toho bych chtěla být. Jo, to já tenkrát. Taky. Ale ještě, Jiřinko, teď jsi si uvědomil, no a když vyšlo teda několik knížek a některý, aniž byste to věděla, tak čím tahle je jiná než všechny ty předtím? No tamhle já nemluvím. To je o Bohdalovi. To je o mně, jak mě vidějí. No, vidějí mě všichni krásně, když je to natištěné. No tak bodej. No. To nikdo... A když ne, tak se to tam nedá. To se to tam nedá. Ne, idiot, vyhoď to, prosím tě. No. No prase, podívej, co by napsalo oni. No, dej to pryč. Nedělejme si iluze. No, nezahnojíme jí knížku tady. No, tak... Ale tenhle, ta druhá, ta je... Ale tam jsou roztomilý věci taky. Ne, v tamtý. Tam, taky. Jo. To tam jako velice jsem si vážila toho, co napsal Jirka Suchý a takovýhle. To je roztomilý věci. Ale tohle to je čtivý. To bych řekla, že je čtivý. No tak já vás, Jiřinko, poprosím, jestli byste jim podepsala. Já jsem jednou zažil, že takhle přišel k Ivance takovej hospodský v restauraci a řekl, kdybyste se mi tady mohla podepsat, vy jste moje velká ctitelka. No jo, ale to je... V rozčílení. Asi, no. To víš, ale budu strašně rád, když mi tam, Jiřinko, něco napíšete. A druhá věc je... Říkej. Jako já mám diktovat, co mi tam máte napsat? Ne, já myslím, až když říkáš druhá věc, tak... No takhle, ne. Teďko si počkám na to věnování, na to se těším a bude mi ctí. Ale ono je to taky problém, že... Ono toho vychází tolik, že člověk, když přijde do knihkupectví, tak tam se to hemží těma známýma tvářema a to tak je jedna k deseti, co má cenu číst, protože to právě píše někdo, že to se staví z těch článků, co vyšly v bulváre. Ano. Počkej, teď
Jo, ne, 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 soustřeďte se, jo. Celá myslel, že to bude jenom věnování, já nevěděl, že tam bude celá kapitola. No, no jo, ale... Jo. Vy jste si vzpomněla něco tam, píšete nějakou vzpomínku ještě? Teď vím, co jsem tam počkat. No tak, teda on mi do toho kecal, není to ono. No, já píšu tak hezký věnování. Jo. Počkej, já tady musím 2020. Já myslel, že tam teď je telefon, ne, to je ne. Ta, že kdybych chtěl něco, to, no. Děkuju moc krát. No. Děkuju moc krát. Jiřina Bohdalová. Děkuji na vaše zdraví. Sladkou pusu. No, dobře.